Čau, mé jméno je Onovar a vítám tě u třetího dílu z Hexitu. Jinak, co se změnilo? Tohle jsme ještě dělali v dílu, ale máme první úrodu. Úroda, ale už není, jo. Jinak už jsem sklízel předtím a jednu věc, co bych si rád udělal s váma. První věc, co si vytvoříme vlastně. To bude takto. Doufám, že to bude fungovat. Ano, máme nabrnění. Já jsem nevidím nějaký brníko. Tady máme ještě. A vlastně to tam takhle hodíme a on je oblečený. To je úplně úžasný. A jinak, jak jste si mohli všimnout, dělal jsem si dvě věci. Ještě bodky bychom mu mohli dát. Nemáme. Jo, tady jsem se ještě natěžil nějaké diamanty. Máme jich už 28, což je docela dobré. Štít. Co mu všechno dá? Bodky ještě, aby byl... O, to je úžasný, já si to zase vezmu zpátky. A jinak rozhodl jsem se, že budeme mít domeček tam nahoře. Ještě tady možnosti. Já zase tmavý. Přitom jsem si ho včera ještě nastavoval, protože jsem se pak koukal na video, to vůbec nebylo vidět, jak to tady svítí ty světlice. A já se jdu mrknout, jinak vám ještě ukážu, kde jsem kopal ty diamanty. Tady si chceme takhle postavit baráček. Nějaký větší, takže jsem to zvětšoval, bude to ještě do podzemí. Děláme 2 patra možná, tady uděláme další patro. Tady jsem vykopal ty diamanty. Tak a já si myslím, že bychom se mohli pustit do stavění. Nejdřív uděláme nějakou příchodovou cestu sem. Ta bude trošku delší, ale budeme se snažit ji udělat co nejhezčí. Máme dřevo, tady. Se zatím dáme sem. Jinak koukal jsem se ještě, co bychom si mohli udělat za bloky, aby jsme si vylepšili ten barák, a já zatím nevím, jaký bloky bychom mohli udělat. Tohle, co si chci udělat, to už vlastně máme. Si tam můžeme pak dát ty knížky, to je tohle. Ještě nějaký speciální blok, že bychom si tam mohli dát. Tady už nejsou bloky. Tam nejsou nějaký moc výjimeční bloky zase. Ne. Tohle to musíme najít, ne? Jo. Tady taky. Jako jsou tady hezký bloky, jo, ale trošku víc na to. Dost bloků je tady. No, jo, ptáček. Trefíme ho. Jo. Jsem střelec. Já jsem se navajil, ale jo, a jinak tady jsem ještě našel jinou věc, kterou jsme se včera neukázali. Tady z toho padají srdíčka a takhle. Ale jako nevím, kam se mi dávají ty srdíčka, jo. To je jedno, ale je to docela užitečný i, že třeba spotřebujete srdíčko, jenom si tohle z toho nalámete a máte. Tak já si jdu dělat ještě ty schody nějaký. 40, zatím si jich necháme 40 a já... Tady někde, jak to děláme. Hlínu. To, já měl tolik hlíny, no tady. Nechci tam toto. Ale já to tam nechám, já to pak stejně budu ještě vylepšovat. Takhle. Tady bychom už mohli tak udělat. Co jako to teď uděláme? Tady dáme schody takhle. Takhle nějak.
Jo, to vypadá docela dobře. Takhle jsem to nechtěl. Tak. To tady z toho se taky vyznat v těch schodech. Náhodou vypadá to zatím docela hezky. Ale já jsem věděl, že to nebude stačit, takže já si jdu pro další. Tam bychom pak mohli ještě udělat nějakou věžičku možná. A jinak tady ty hnusoty si nevšimněte, protože já tam pak dám ještě druhý patro a tam bude nejspíš sklo, anebo to zadělám nějakým dřevem. Jo, takže tak, zkusím zase těch 40, protože dřeva nemám až moc, ale dobrý, že to padá po celý stromek, takže no tak se vyspíme. Já jsem tam úplně zapomněl dát louče. Nebo světlice. K tomu každý říká jinak. I kill you. Takže mu to bylo po 10. To je trošku hodně, ne? Jsem myslel, že to bere ne po tolika. Třeba byl nějaký jiný. Tak. Teď zase budeme dělat schody tady. Takže jak se by mě to vyšlo tady takhle. Tady budeme mít vlastně. Jo, takže já to budu muset udělat ještě tady, aby jsme tady udělali takhle. To. Jo, takhle to bude dobrý. Takový epic vchod. Tak. To vypadá jako schody do nebe. Jídlo. Mám něco v baťůžku. Tady mám jídlo. Protože tohle to přidává strašně málo na půl hungerbaru. Ale je to hodně rychle, jo, takže... Jo, tady jsme si mohli ještě ukázat ty bažiny a tam je věž a tu pak budeme jednou prozkoumat. Mohli bychom je v příštím díle a tamhle vidím diamanty v té hoře. Ty bažiny jako oni jsou docela epický, jo, jak to udělali. Ale ne, prostě bydle se v tom nedá. Tak schody máme. A mohli bychom se pustit do tohoto. Jinak sklo tam zatím dávat nebudu, protože sklo vůbec nemám. Zatím to bude takový obyčejný baráček, ale já nevím. Potom tam, prostě já nevím, jaký bloky bych tam mohl dát. Nevím prostě. Se na to kouknu potom po videu ještě, co bychom tam mohli dát za bloky. Jo, vlastně tady jsem chtěl udělat takhle. Tak, sem jde pak sklo. Sem taky. Co to pak přidat takhle. A ještě třeba si udělat sloup tady. Tady. Jo, tady bychom to nechali takhle, aby jsme viděli hezky na krajinu. Jako ono těch modrých kytek je tady docela všude hodně. A tam je nějaká kopule a to nevím, co je. Jdeme ještě tady. Tadyhle. Je to takhle pokácené, tam jsem taky sklo. Mně se líbí takový ty prosklený prostě. Nevím, jak komu se to líbí. A tady to dám po 5. Jet.
půjdeme sem a tady to posuneme. No, tak nějak. No, takhle by to mohlo být. Myslím, že bude vypadat docela hezky. Nevím, prostě nechci, aby to vypadalo nějak divně. A sem bychom takhle ještě dali. I počkej, tady. Jo, já jsem teď úplně... A tady jsme to nechali takhle ty dvě, aby jsme viděli celý prosklený. Tam jsme to nedávali takhle dolů. Jo. Jinak někdo si stěžoval, že jak mám tu myš, že mi takhle hodně kliká jakože, tak já mám herní myš a mě to slomit nejde. No, aby si pak zase někdo nestěžoval. Já nevím, tady mám dávat taky sklo, nebo prostě ne. Jo, já sem dám. Už máme dřevo, ale... Takhle to já ještě... Tak. Já sem dávat nebudu. Jump. No, ale bychom si zahrát někdy nějakou jump map. A to bych musel se stahovat, to se mi nechci. Ale jo, já bych ji stáhnul. Dostaneme ten barák. Uděláme ještě nějaký dole změny. A potom příště už bychom se vrhli na takový ty jinačí věci. No, já si jdu na dřevo ještě. Příště bychom dělali takový ty, nevím jak to říct, prostě pokusy a takhle. Teda jestli v Hexitu jsou, jo, protože já jsem se moc nekoukal teď na Hexit. Nějaký elektrárny, kdyby šli tady udělat. Ale to asi ne, no. Jo, a taky bychom se mohli jít uděláme domek a bez scale zatím. A pak uděláme někde Twilight. To by bylo závěr. Se omlouvám, ale ještě nejsem úplně zdravý. A Twilight bychom mohli udělat někde tady. Jo, to vím, jak se dělá Twilight. Takže to by bylo docela lehký udělat Twilight. Jo, to by mě nemělo, no možná jsem skočil do dálky. Jo. Takže to bychom zatím měli. Jo, nevím, jestli se tady právě že říkal. Možná jo, a tady bude právě, že to chci udělat takhle terasu, nebo já nevím prostě. Tam něco udělat, tak myslím, že to měl takhle i Nargon, jak byl v té džungli. Se mi docela líbilo, takže to bych se možná trošku opičil, ale to je jedno. Hlavně, že se vám to bude líbit. A já nevím, jestli jako je to všude, ale snad když jsme se vyspali, tak se nám to dovolí sedhom, protože já nevím pak, jak bychom se sem dostali, akorát no ten se rovnou můžu dělat tady, že jo. Jak se to zase dělá? Ne, takhle taky nechci.
Ježiši, Cčkem by se to vyhodil. Nebo tady to nejde. To by mě jakože ale naštvalo. Teďka musí to nějak jít. No to je vypnutí takhle. Ne, chci psát do chatu. Tyjo, tak... To já si fakt nevím. Víte, co myslím, ne? Doufám. Ne, to je přepínání. Aby jsme se tady mohli uložit. Jo, takhle. Ne, to je... Jo, ono je to takto. No, tak. Není to až tak moc, jakože dobrý, že se budeme muset koukat na mapu, ale furt se to dá. Protože já jsem ani nad tím teď nějak nepřemýšlel. Prostě si to uložit. Joj. Tak a podlahu bychom mohli udělat z čeho? Třeba se mi to dělat nechce, já si dokouknu, jestli máme cobblestone. Jinak do příště budu dělat změny, dost velké změny. Takže se nedivte, že třeba se budeme natáčet a tady bude prostě plno nových věcí, jo. Že fakt všechno nemůžu dělat jenom před kamerou. Takhle. A on se to pak dá ještě ničit takhle, jo, ale z toho nic nepadne. Ty zelený královny z toho padají. To je... To je nějaký jiný kobl, ne? To je světlejší. A ten se mi víc líbí. Oh, diamondy. Tam je taky nějaký byl. A tam je hlava skeletona. Tyjo, zombíci taky jsou tady. To jsem jakože tam dvakrát teď už nechce, když jsem slyšel to zombíka. A co, abych neviděl pro diamanty. Oh, kytka. Sakryž, tak na to jsem potřeboval asi nůžky, no. To nechci teď. Ale vezmu si tu hlavu a zkusíme si dát na toho našeho pandiláka. Tady jsou nějak... Co to je? Oh, kytka. To něco roste určitě na tom, protože takhle nám to padalo. Oh, shit. To možná budou mít spawnery. Tedy kdyby tady lezl nad hlavou, tak by se asi zbláznil. A já chci ten kámen. Oh, co to je? To se dá jíst? Nebo co to je? To se z toho dá vyrábět. Jo. Jenom takhle. Z toho se dá vyrábět toto. A z toho nějaký blok. A já se v tom fakt ještě moc ani nevyznám. Ty vole.
Ano, kamarádi ty vole venku, no čekaj. To vezmu co nejvíc a vypadneme. Protože mi tady nechce být. A z toho se dá něco vyrábět z toho koblu, protože ten je takový. No, normální věci. Tak to jo. Tak to není nějaký výjimečný, ale líbí se mi prostě, pak se nechám vypít. Možná tam uděláme i 2 patra, já nevím. No tak takhle. Ty vole, další. To je trošku naspidovaný, ne? Kostlivec, co má brnění, ještě helmu vyenchantovanou. Když se tam otevřou ty okýnka nahoře, když třeba se kouknu na nějakýho ptáka takhle. Tak jak nám to tam ukáže tu postavu, tak jsem tam viděl, když si vrátíte video dozadu, tak tam je vidět, že má vyenchantovanou. Takové potom máme stack, to ještě stačit možná nebude. Nechci sem chodit 2krát. A jen pak se ještě kouknu nahoru, protože tam jsem viděl taky diamanty. Už z toho, jak jsme se koukali z toho našeho baráču. Jinak chci tu udělat prostě velký. Nahoře chci postavit nějaký barák a dole potom budou ty různé další věci. Máme 2 staky už. Ještě ne, tak počkáme na 2 staky. A půjdeme hore. Jo, tohle, jo. Jo, ale doufám, že tohle už budeme moci vzít. Ale to můžeme jíst, no. Ty vole. Ne, nerozbil nám tu kytku. Jo. Vem to. Hajzl. Creeper zasranej. On bere dost ten luk. Tyhle spidera jsem slyšel. Ale ještě jsem do té horní. Já nemám jídlo. Kde je ta jeskyně? Tak čekat. Počkaj, zí. Ona byla až tady, jo. Aha. Jo, tam jich je dost těch diamantů. Jdeme pozabít zombíky. A toho koně chci. Padej. Co to vzal? Jo, má to srdíčko. To Ty vole. No, jako v Counter-Strike. Ty hraješ ale nefér. Ať už jsme doma. To nějak nejde mi. Jo, už dobrý. No, tak víš, jak lumpáš, no. 7 jich máme takové kráťoulinké výpravy. Hajzo. A tohle to chci prostě dolů. Máme už 3. A ty hlavy by mě stejně zajímalo, kde se tam berou. Tak jestli se regenerují sami, nebo když tam chcípne někdo. Nevím. Třeba ono to zase vyrostlo, to je dobrý, prostě to se mi strašně líbí. Si vezmu nůžka, normálně si udělám farmu na to. Jenom došly šípy. Jdeme na farmu. To je další creeper.
Oh, to je boss? Ne! Jo. Je tam furt dobrý. To chci zabít, protože z toho padají fakt dobrý věci a já je chci. Ty, on si mě všimnul. Co z něj padlo? Řekněte, že nic a zblázním se. Oh, meč! Oh. Kolik bere? Ten chci, jo, ten je dobrý. Ten vypadá luxusně. Kolik pak bere? 6 a tohle? Taky 6. A tenhle se mi líbí víc. Takže ten budeme brát. Oj, ten je luxusní. No tak máme dokonce novou zbraň. Která nám jde k luku. To nepatří to k sobě. Co to je za zbraň vůbec? Tady. Jo, a to se vyrábí jak? Ty, tak to jsme měli docela i štěstí. Takovýhle bych chtěl potkávat častěji, takovýhle. No tyhle, ten druhý mě tady udělal džůru do země. Krypl. Jako tam ten byl v pohodě, jo, když napadl meč, jo. Co bych na ně ještě nadával. Ale to ten fakt nemusel vybouchnout. Já jsem dal tady hrobeček. A uděláme si tady takovou... Já nevím, abych si možná udělal i ten hrob, jak jsme umřeli poprvé. Protože to je... Počívej. Pokoj. Odpočívej v pokoji. Tak to je dobrý. Jestli můžeme, jo, takže takhle. Za chvilku se pro tebe vrátím, takže čekej. Jenom si dám na svůj hrobeček kytičku. Ano, umřel jsem jednou. Zatím jenom jednou nebo dvakrát, já teď fakt nevím. Ale vím, že už nechci umřít. A náš hrobeček, to je posvátný. Jestli nám ukradneš blok, tak jsi mrtvej. Grázle. Jej. Hej, on už po mně půjde. Jo, on už po mně jde. Ten hrobeček je špatně. To nemá být ještě. To má být takhle. No, teď je to hrob. Tak. Já vůbec nevím, proč to dělám, ale líbí se mi to. Tady jsme využili, že ano. No, a máme památku na první smrt. Náhodou, dobrý to je. Ono jsme tam se špatně. Já to napíšu. První.
vždy. Mně se tam našlo tu. Vždy. A stejná. Budeš. No tak nic nebudeš. Zdy. S náma. Tak, to je dobré. Se mi líbí. Tak, a já si myslím, že by to pro dnešek mohlo být vše. Udělali jsme si hrob. Takže o zbytek našeho života máme postaráno. Diamondy si dám k Diamondu, 35 už. Co je dobrý. A já se zatím vrhnu na tu podlahu za kamerou. Takže mějte se krásně. Čau. Ne, tak nakonec jsme ještě zpátky, protože já jsem si vzpomněl, že jsem vám slíbil udělat vlastně ten Twilight. Úplně chvilku po natáčení jsem si vzpomněl, a já jsem zapomněl udělat ten Twilight. Takže já ještě tady takhle udělám. Diamond jsem si vzal nebo ne? Nevzal. Tak já to zatím připravím. Kytek taky nemám docela dost, no tak já nevím, jestli potřebuji nějakou červenou, tak tady jsem viděl červený. Ještě nejdřív vezmu ten Diamond. Co jsem blbne myš, já nevím, co s tím je, tě. A to nemám na baterky. Jak jsou nějaký ty myši na ty baterky. Tak je normální. A taky jakou byste chtěli herní myš. Ještě si tam skočím takhle. Aha. A Twilight. Takže máme portál do Twilightu, nevím, jestli se to zničí, jako když vezmeme tu kitku. Ale rozhodně to vypadá docela dobře. Tak takhle to můžeme udělat ještě. Sakryš. Jsem bílej kobl, co? Ne, tam ještě nepůjdu, protože pak se to regeneruje strašně dlouho. Ale ani nevím, jestli jako se to vrátí na stejné místo, nebo jako se udělá druhý portál. Jako když tak se domů dostanu, jo, ale nevím, jak by to bylo daleko. Tady takhle budou takový sošky. Znázorňovat Twilight. Uděláme to jako pro rozpadlé obložení. Nevím, jako jestli to vypadá trošku pro rozpadlé, ale to je docela i jedno. Bude tady několik vchodů, když to bude pro rozpadlý, ale to už je trošku jedno. A já jsem se zapomněl vypnout Facebook. To se omlouvám. Tak. No já si myslím, že to vypadá docela hezky. Tohle ještě. Jo, to se dá. Jsem to kouknu ještě takhle ze zhora. Úplně taková polorozpadlá bouda, kde je cesta do Twilightu. Tak. Pramísimo. Takto. No tak já se tímto už fakt rozloučím. Protože to, co jsme chtěli, tak jsme dokončili Twilight. Chci mít náš meč na zádech, ještě se kouknu. Shit. Je to shit od Vietnamců, ale to je jedno. Já se s váma loučím. Čau.